Umírat ve filmu není nic příjemného, často nejen pro hlavní postavu, ale i pro diváka. Dnes si ale ukážeme případy, kdy nás smrt postavy přiměla popadat se za břicho. Ať už pro svou absurditu, nebo právě proto, jak špatně byla zahrána. Pojďme se tedy podívat na top 5 nejvtipnějších filmových smrtí. Páté místo, to je špatná díra. Tenhle film už se v naší top 5 objevil. Nenadarmo si vydobil své místo v nejhorších hereckých výkonech. Jinou horší než v tomto filmu hrát, je v něm umřít. I když se zde objevuje hned několik smrtí, jedna vítězí nad všemi. Představte si, že jste moutrý chlápek s brokovnicí v ruce, co je uprostřed přestřelky. Kam se asi ukryjete? Zalehli byste do trávy, nebo se snad schováte za nějakou budovou? Ne, kde pak? Náš hrdina si vybral strom. Strom! A to ještě takový, za který by se neschoval ani list papíru. Není překvapením, že to tato postava téměř i hned chytá. Zajímavé ale je, že se po první ráně dotyčný chytá za břicho, když ho Polda střelil do hrudníku. A když pak konečně umírá, raději svůj pád mírní opřením o zbraň. Asi, aby si neporanil kolínko. Čtvrté místo. Víš, jak říkají čtvrtlibráku se sejrem? Opus Quentina Tarantina je plný přestřelek a nezapomenutelných hlášek. Tato smrt ale přišla zcela nečekaně. Samuel L. Jackson a John Travolta právě vezou v nově umytém autě chudáka jménem Marvin. K jeho smůle se mezi naší dvojicí rozhoří vášnivá debata o víře. Marv se do ní nesměle zapojí, což ale rozhodně neměl dělat. Travolta se k němu ležérně obrací se zbraní v ruce a interiér auta má rázem novou červenou barvu. Jen ty kusy mozku trochu vadí. Marv měl fakt pech, no a Vincent s Julesem taky, protože to potom museli všechno uklízet. Možná měl Vincent radši tu bouchačku nechat v šuplíku. Třetí místo. Moment, takhle se resuscituje? Hlavní hrdina filmu Mrtvý sníh byl donucen bojovat s nacistickými zombíky, kvůli čemuž si nakonec musel uříznout ruku. Ve druhém díle se ale probouzí v nemocnici a zjišťuje, že má obě ruce na místě. Jen ta jedna je nějaká divná, taková zelenější. Tak počkat, oni mu přišili ruku mrtvého nacistického velitele Herzoga? Ku podivu dává nová ruka našemu hrdinovi nečekané schopnosti, jako je například supersíla, což se mu hodí, protože v nemocnici je jako ve vězení. Jen je škoda, že mřížemi nedopatřením prohodil malého kluka. Nezbývá, než se ho pokusit přivést k vědomí. Náš hrdina se chystá provést masáž hrudníku, ale v té chvíli mu to asi tolik nemyslí. Jinak by si uvědomil, že resuscitace a nadlidská síla nejdou úplně dohromady. Možná právě proto měl klučina v hrudníku díru jako prase. Druhé místo. Děti si opravdu nemají kde hrát. Bacalivood je nepřebernou studnicí dobrých špatných filmů, které velmi často kopírují známé hollywoodské tráky. Měli jsme tu africkou verzi Spidermana, Matrixu, dokonce i Predátora. Nic ale nepředčí scénu z druhé části filmu 2016, kde na zemi útočí skupina mimozemšťanů, kteří vypadají jako Predátor, který se spářil s vetřelcem, kterého předtím obšťastnil Terminátor. Necitelnost této bestie pozná nebohé africké děťátko, se kterým si kreatura zahraje fotbal. Fakt chudák to dítě. Ale že letělo pěkně daleko a my se mohli smíchy potrhat. První místo umírá tak dlouho, že se dívám na hodinky. Ach, ty turecké filmy, to teprve byly dráky. Z toho nám ale v hlavě nejvíce utkvěla scéna, kde hlavní hrdina zabíjí padoucha se 70-kovým knírem a pistolí v ruce. Právě tento moment se stal legendou, která je slavná dodnes. Ono se není čemu divit, kde jinde totiž padouch umírá asi minutu, zatímco křičí jako tuleň v říji. A ještě jedna věc, kolik ten člověk sakra těch kulek snese, než umře, to by nevydržel ani Superman. Doufáme, že jste se naší top 5 zasmáli. A to i pokud jste tyto filmy už viděli. Rozhodně se s námi neváhejte podělit o své nápady na jiná vtipná filmová úmrtí. A nezapomeňte kliknout na zvoneček a odebírat nás, ať vám neuniknou naše další videa. No a my se na vás budeme těšit příště.